No a znova padá jeden z mnoha hoaxů, protože mi několikrát lidé vyvraceli, že přece na Ukrajině žádný černý trh se zbraněmi není, manipulátoři CZ se možná poserou, protože nyní Vadim Melnik, ředitel Ukrajinského úřadu pro hospodářskou bezpečnost, v posledních týdnech opakovaně zaznamenal neoprávněný prodej humanitární pomoci putující do válkou zmítané Ukrajiny z západní zemí. Ilegálně prodáno mělo být také několik západních zbranových systémů. Tato poněkud znepokojující zpráva byla oficiálně zveřejněna 5. července ve vysílání televizního kanálu Ukrajina 24. Další informace či konkrétnější čísla ale nebyla zveřejněna. Ovšem, pokud jde o prodej vojenské techniky a zbraní, ukrajinský úřad již zaregistroval asi 10 případů ilegálního prodeje. Sám ředitel úřadu však zdůraznil, že skutečně Číslo ilegálně prodaného vojenského materiálu bude s nejvyšší pravděpodobností násobně vyšší. Tato skutečnost byla navíc podpořena prohlášením amerických představitelů, kteří přiznali, že vládí agentura pro obranu bezpečnost a spolupráci zodpovědná za prodej a dodávky amerických zbraní do zahraničí není v důsledku války schopna dostatečně kontrolovat naskladené zbraňové zásoby. Jejich sériová čísla či jejich distribuci mezi ukrajinské ozbrojené síly. Navíc internetový portál Donbass Insider zveřejnil informaci o tom, že byly ruským ozbrojeným silám ilegálně prodány dvě samohybné houfnice César, do Danes, Francie, Každá přibližně za 3 miliony korun. Jsem zvědav, jak budou čeští a zahraniční fakt 3 na Facebooku a jiných sociálních sítích kontrolovat to, co zveřejnila ukrajinská média a ukrajinské úřady. Doufám, že buď se všem, kteří tuto informaci šíří již měsíc, včetně mě omluvíte. A řeknete, že Ukrajinci páchají válečnou propagandu proti svým vlastním lidem. A to je věc, na kterou bych byl fakt zvědavý a smál bych se tomu ještě další tři roky. Děkuji vám za sledování této reportáže. Tohle ale není všechno. Pokud si myslíte, že podobná videa mají pro vás informační či jakoukoliv jinou hodnotu, podívejte se na web www.incorrect.cz, kde najdete všechna videa z mojí tvorby. Dejte webu odběr e-mailem, ať vám žádné další politicky nekorektní zprávy již nikdy neutečou. Pod odkazem, který najdete v popisku, můžete samozřejmě zdarma zhlédnout celý díl politicky nekorektních zpráv z tohoto týdne.